Ahoj, tady je Janka z Propletence. Podívejme se, co máme dneska v balíčku. 15. Jo. Je dneska 15. Pojď. Vzoreček poslední. Co tam máme? Svíčku. Jaký bude dneska čajík? Heřmánkovej. A je značkovač takovéhle hezké houbičky. A vzor číslo 17. Dnes byl v balíčku vzor 17. Já už jsem s ním pletla čepici, tady tu takovou fialovou, to je kombinace barevní příze Ellen Baby od Vana Hepu, barva 4077 a takový tenký fialový mohérek, jemně fialový. A střídají se tam takové klasické topánky s takovými víc otevřenýma. Včera jsem měla rozpletený vzor 15 na tady stejné přízy, ale s takovou kořicovou brushed alpakou od Dropsu. A ta barevná kombinace nebyla úplně ono, tak jsem se rozhodla to plést z té růžové batiky. Ta příze je od Vana Hep, Ellen Baby taky, batik růžová a barva, to hned řeknu, 5110. A dávám k tomu takový bílej mohérek. A taky se mi povedlo včera doplést čelenku s tím vzorem 2. To vypadá. A poslední věc, kterou jsem dopletla, jestli si pamatujete, jaký byl problém tady u toho vzoru 9 s tou přízí, která mi došla, tak jsem se nakonec rozhodla to takhle nakombinovat, použít nějaké zbytečky, které jsem měla. Tady je ta Alize Baby Best 55 s brushed alpaka silkem od Dropsu a to je barva 6. Tady jsem použila Ellen Baby od Vana Hepu, taky s brushed alpakou silk od Dropsu a tam je barva 5. A tady je opět Alize Baby Best, barva 281 s brushed alpakou silk 27. A tu barevnou kombinaci jsem volila tak, že když budu chtít ten nákrčníček kombinovat tady s tou čepicí, tak si ho dám takhle. A když budu chtít ho kombinovat tady s tou žlutou, tak ho dám takhle. No. A myslím, že i tady ta čepice, kterou jsme pletli hned první adventní den, se k tomu bude super hodit. Ať už z téhle strany nebo i z téhle.